Jako pro mě, banáne, ale ježišmarja, to bych si zastřel. Počkej, já se nějak půvám nějakou dost. Je, ty tam máš prachy, tak to je na hovno. Rank 2. Banáne, tohle se hodí nejvíc ke mně. Banáne, Banáne. Teď no. Budete brát peníze, ale jindy se může stát, že můžete mít diamanty, obrazy, anebo goldový ty ingoty, jo? Tak banáne, kam jdeš? Dovnitř, do té modré tečky. Tak já chci toto. Pixel Peter? Jo. Neboli Arkáda. Hacker 5%. Tak si tady sedl, to je žel. Máš něco lepšího? Banán vybral to, co mohl. Co ta vrtačka na tom stole? Ne, dobrý, banán to vybral dobře. Co to je? Za tabule? Píš jenom toho Gunnera si mohl dát to, ale to je jedno, to by ti bral prachy, takže asi ne, když máš prachy ty klasický. No a teď co z toho poslední tabulku? Nanodron, to teď nevím, to asi zbytečný. MP device, to je dobrý. Volut laser, to je dobrý. To jsme všechno udělali teď konzajny. Jo jo jo, dobrý, dobrý. Co je tak? Reddit, jo. Co mi ženský, ty vole. Jo, dobrý. To mi to strašně připomíná prostě v reálný obručovnu. Aha, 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 já takhle v reálu vůbec nevypadám. Počkej, jak to startnu, normálně to? To máš no, baráky, nebo to jsou nějaké? Ne, tam si vybírá, jestli pojedeme jako těma hlavníma dveřma. Proč on, ty jsi hrozný. Co je? Prostě. Tak nic lepšího tam nešlo nastavit, jako. Co to je práška? Vojenské oblečení tam bylo jenom nějaký svetr a hnusné zelené gatě a ty byly hnusné. Fakt. Tady jediný, co můžu udělat, tak jsou ty vehikly. Pay to equipment. To jsou ty, jak je musíš vzít a dovézt je bez porušení? Ne. To můžeme, když tak asi přibručně okay. Zkus to nějakou aktivovat, vždycky já. Co děláš, ty vole? Ale kdy to bylo? Nejlepší je stejně tohle. To jako... Hej. Hele, kluci, hlavně se postarejte, ať má bručou nějaký zbraně pořádný, a nevím... Tohle je nejlepší. Jo. Co to je? Co to je? Ten job player. Jako, že můžu plnit... Ježišmarja. Debil, ty vole. Je co? Zkuskej to nějako, zjistí jako. Tak co teď jako? Jo, já vás pozvu, takhle, už to chápu. You loco. Ale by měl se ještě načíst, ty vole. Jo, jste pozvaný všichni automaticky. A na měnice, co mám kliknout? Na mobil, na... ve prostřed a klikneš na Juicy Banán. Jo, už. Na mobil to ve prostřed. To je češtin, ty vole. No tak jak ti to má vysvětlit jinak, že jo? Ale vysvětlil to vtipně. Jo, kolik máš bručovné peněz? Aha, tak on už to startl, tak nic. Podle mě ten milion, co mu přijde, tak mu přijde za ty 3 dny, jako říkal. Jenom tisíc, myslím, milion na půl, tím měl. Oh, hello. The guys at Burger Shot just didn't understand me, you know? Vidíte kacenu, nebo... Ten vpravo, to je od toho majstra, no. Ježíš, zase Lester, ty vole. U toho prvního hajstu se Lester. To vypadá jak ten... Banane? George Lucas. Zapomněl se z brýle, Lester. Ten napravo od té holky. To je syn toho Michaela v singlu. Jo, ten co má tu šiltovku a tu kapucu. Jo. To je Morichio. Že?
Aha, tak já jsem jiný žalud. A jak si tam sedí, ty vole? Hele, kluci, já jsem, Marane, já jsem se byl si to přijel za tři nebo za dva dny, tak jsem to takhle splest. Za tři, no. Já už vidím procenta. Come on, yeah! Now we have planned, we have prepped, and we are ready to go. Your friend is here! Yeah, send her down. Okay. Oni totiž miluje tu holku, no tu Vietnamku. Jo, aha. Proto jsi sem dal brýle, to chápu. Ne, on to. Ty on neměl brýle. Měl? Co měl? Počkej, co teďka došlo za Aziata? Mám pocit, že za chvíli přijde ještě větší Aziatka. Nebo už přišla? Ne, přišel chlap. A kde je ta Asiatka? O, oh, vidím procenta. Jo. Player take 1 000 000. Teď si budeš vybírat, Banáne. To není fair, proč máme 15%? A jak mám poznat, ty vole, jako kolik dostaneš, ty vole? To máš dneska pod tím, ne? Pipka má, a klekneš, buď VSD. Já chci jo, ty si tím kolečkem vybereš hráče, klikneš na něj entrem a Ačkem a Dčkem si vybíráš procentem. Já mám to nejde. Jenom ty ale věci, musíš si ubrat ty procenta, ty si musíš ubrat procenta. Jo, vlastně, já jsem koko. Já ty, co jsou vlevo, nemám volné, já mám volné. Ale někaj si, dej si 30% si zober banan. Jo, ale teď to nějak rozmrdej. Davidos potřebuje nejméně, když on má kůl. A teď jak co? To? Teď mám jako já mám málo peněz. To... Teď co? A ty, Davide, ještě dostaneš. Já vím, ale nesmí na to posrat, vole. No to je hlavní. Tak já to vole, určitě poseru, ty vole, teď já to hraju. Tak a teď vlevo si na, tam si dej, vlevo máš not select, not select, not select. No. Tak si dej end race. Jo? No. A vybereš tam něco? Jo. Tohle ne. Jo. To je asi nejlepší. To byly nějaké záchody, já nevím, kdy se vybere. Exit. Exit, dej staff lobby. Ano, a ten buyer teď to je, co je. To je asi to, kam to máme donést, ne? Jo, dej úplně nejdál, ten nejtěžší dej. Mě do toho dává ten Lestrificat. Jo, ha, tak dej toho nejtěžšího Bayera, protože nám dá víc za to, že jo, protože je daleko, někde v prdeli totálně. Jo. Hide? Mhm. Počkej, tam vidíš ty otazníky na té mapě, tam někde budou ty kokoti. A jak se teď dám rady, ty vole? A počkej, ale jak dobře vidím, tak ještě 10% visí vo vzduchu. Ještě mi 10% rozdělený, jak dobře počítám. Taky, tak dejte 10% Bročonu, jak má nějaký prachy zde. Už má 20%. Dej, já bych mu dal 30. Ale nech to, je tam 1 700 000, jo. Ale ještě tam visí vo vzduchu 10%. Proč u vás je napsané no ready a u mě ready? Já nevím, jak se dává ready. Hej, Banane, nemáš tam maximálku. Jakou maximálku? Nemáš tam 60%. Nebo počkej, 20? No. Daj někomu, no. 10, no. Třeba. A teď ty dej enter. Bručou nemáš tak. Ježiště. No vidíš, jaké jsme esa? Co to sakra máme na sobě? Počkej, není tu ten latex? To si vybíráme já, nebo co? What the fuck? Co to za masky, ty ve furt? Nechám dole. Jsi spokojenej. No, ready, pojď. No, můžeš, nebo všichni musíme kliknout. No, ty musíš dát ready, to co je dole. Entra, no. No, kliknul jsem ready. Musíš ready. Mezerníka musíš. Entrem. Teda. Entrem. Hej, jedno. Ti to píše dole, ty klavesy. All right, let's go for it, people. Vy to hájel, strávíš, ty vole.
Bručovné střely po všetkom, čo sa pohne, keď ti dáme rozkaz. To by hlavne bručovné